Čau, právě jsem dozávodil na mistrovství světa v čínském Chengdu a protože mě přesunuli let na zítra, tak tady rozhodně nehodlám čekat a vyrazím na kole do Blanska na Rajbas už dneska. Super, no, tak to budu muset dát asi celý po zadním kole. Hej, pane, kde je to do Blansko na Rajbas? Takže rovně, jo? Tam. Jo? OK, tak děkuju. Dobrý večer, vážní televizní diváci, přinášíme exkluzivní zpravodajství. Václav Kolář, blanenský bajktrialista, se před 6 lety zúčastnil mezinárodního mistrovství světa v daleké Číně. Podle našich informací, Vaškovy kroky z Číny vedou přímo na celosvětově známý festival Rajbas. Vašek měl nějaké technické problémy s dopravou a proto se musel vydat do Blanska. Pojďte se podívat, Vaša je v televizi! Speciálu. My jeho cestu bedlivě sledujeme, nyní by se měl nacházet někde okolo Prahy. Prosím. Zdar, kámo, teď tě vidím v televizi, ty jdeš z Číny na Rajbas. Jo, už 6 let. Já bych tam jel taky, tak můžu se přidat. Tak 10 sraz na Václaváku, zdar. Počkej, ale být 10, to je až za 4 hodiny. Mně přišlo divný, že tady máme sraz až za 4 hodiny. Ježiši, já jsem si nepředěděl čas. Taky tě mohlo napadnout, že je v Číně posun, ty debilo. Sorry, no. Pojď, vedni to na zadní a jdem na Brno. Já už nemůžu, mě bolí ruce. Cože? Já jdu z Číny a ty jdeš 2 metry a už nemůžeš. Tak pojedem kousek metrem, no, aby bylo fakt mohl. Kámo, a jak bylo vůbec v Číně? Ale kdyby mě dva Číňanci neposlali na opačnou stranu, tak aj docela dobrý. Trošku přitrhlo ho proti Praze, co? To se ti jenom zdá. Thank you.
nemůžu. Ty, nepřijeli jsme to tak trochu. Tak já nevím, já jsem tady 6 let nebyl. Ty seš debil. Ne, ty seš debil. Ty seš debil. Ty seš debil a oplátky se nepečou. Pečou. Nepečou. Pečou. Nepečou. Čekaj, co? No. Kámo, tak jsme to zvládli. Dobře mi. 6 let po zadním kole. Přesně, budeme hvězdy. No, a hlavně na nás všichni čekají, kámo. Jsou nervózy. Já jedem. Taky. Tak jedem. Jedem. Tak jsme tady, dámy a pánové. Tě, venci, kde jsou? Já nevím, kámo, ono to asi ještě nezačalo. Tak dáme zatím asi zasloužený pivko, co? Asi jo.